Už to máš? No tak, jestli to bude slyšet. Vážení přátelé, členové letecko-modelářského klubu Svazarmu vám předvedou několik svých modelářů, činných členů naší organizace, kteří celkem s úspěchem absolvují různé soutěže, při kterých dosahují dobrých výsledků dost. Člen LMK Žacléř se svým obřím modelem, který nám předvede za letu. Vidím, je tam červená. To zaraz na chvilku. Ne, už to nech běžet. Bude to nelipská průlet, tak se připrav. Jo. Jo, to bylo správně u toho smrčku tam. Pěkný, pane Rybka, to je pěkný. Jo. A teď udělej na závěr takhle to peši, Viktore. To nejde to tam. Teď to udělej na závěr, Viktore. No to teď pak vidět, tam je to. A do smrčku, Viktore. A krásně je tam vidět. Perfektně lítáš, Jak to vypadá na obrazovce? No, stop! Jo. To je pozor, ty smrčky. To už jsem u ní? No, před nima, dobře seš tam. Perfektní. Stop! Stop, jo? Já jsem si vzpomněl pak na tašku. Dobrý? Jedem, jo? Tam dole červený tady nic není. Jak to ono? Stop! Když to tam je, rekord, nech to, no, furt to běží. Červený rekord to rozsvítí, furt to běží. Jako další člen našeho klubu se připravuje Stanislav Hoffman se svým modelem. Je to akrobatický model. Člen naší organizace po několik roků. Připravím.
Jedem. Jedem furt. No, tohle to ještě tak směta. No tak 7. Ta děvka už tě pustila k vodě? To ty zvuky všechno tam je slyšet? Tak je tam všechno slyšet. Teď jsme zvědaví. To je daleko. No schválně jde ke kameře, aby nemusel odpovídat. Nebo to tam Karle podržel? Pojďte dojít tam taky. Ty mu zase něco pomož jiný. Jo. Ty nejdřív každému pár patřiky, jako že jsi majstr. No, bude dobrý. A ten... Ne. Jero. Stop. Říkal, že můžeš lítat dál, že to nemůžeš Na tím kole, na kraji toho kole. No, nebude nikde nic. Nejde o to, já jsem na to vypadl. To nevadí, ještě lepší, není tak rychle. Nemůžu nic udělat. Také to vypadá pěkně, jako když práškuješ, vidíš? No. Teď proti tomu kopci. Co s tím má? Proč to máš tak, to nikdo nemůže koukat jenom ty. Ale to není pravda. Ono to je vidět ten kouš tam z toho? Ale co záběru, já tam musím být, já nemusím tam být záběru, ale jo, ty. No, teď to bylo perfektní, jako když práskuješ. No, to co udělal proti tomu kopci, víš? To se musím podívat. No, tam byla jako spoustí. Ale lepší to je, když jste vidět horizont, než jenom vidět. No, takhle, ale zase to není vidět. Ty mraky tam byly komplexní. Panická, někdy ho vemte a jeho, jako on to řídí. No teď nemůžu. A to ovládá. Tak si naletí Pojď dál. abys neudělal průlet do Horanice. To nestačí. Tak to nemusíte všecko brát, ten tam zoberete i okolo. Já si nemůžu zastavit. Jak jde ten traktor, No, to nemusíte všecko furt brát len model. ale to je fakt dlouhavý a To je je to dlouhý, nuda. to je nudný. Musíte brát i okolí, jak jde... Viktor bude čůrat, tak ho vemte. No, jak jde traktor, nebo také něco, berete trošku, zoberete les. No tak, aby to mělo trošku, já to musím režírovat, aby... Teď se mě brát ten Teď průlet. bude dělat průlet, jo? A pak vemte trošku ten kopec. Hlavně mě s tou rukou nebo. A keď se... Jo, Tam odsaď. Máš mašly, ne? Máš ji pro parádu? Musíš jet k autům a potom to se vrací. Já jsem šel do té plochy tak daleko, abych měl místo na přistání. To je pěkný, když dálky jdeš při zemi jako upravnický letadlo a tady když tam natočí to.
Ale si tam do toho rohu. No a ještě až tam na tu ceduli, nebo ještě dál. Abych prostě měl dlouhou trať dál. Už se vracej. No, potom se za. Ne, to bych ani nečekal. Já bych nevěděl, že to je za. No, bylo. Bylo. Přidaj plyn trochu. To přišlo. Stop. No a tady se nám představuje celý kolektiv aktér dnešního odpoledního létání. Jsou to všechno členové Svazarmu, dobří modeláři. A jako další startuje se svým modelem Karel Brát. Jo. Nechte to nekonečně. A vystřelený, Karle. Jak to ukáže vystřelený? A už to bylo vidět. Paráda, padáček je vidět. Všechno. Anténu dokonce vidět. Padá nějaké lopinky. Ale na zádech. Lopinky blíž, ten to vypadá, jako kdyby si kroužil. Zrovna je to vidíš na jednu stranu. Jak to vypadá? Je to taky jako na ty moji barevní, víš, vidět? Musí to zahýbat. No prostě. Není to čistý. No, jako na ty moji. Tak jede mě barevná televize. To si mě toho pekne, to bude nachytám. Já už jsem myslím dal, tak jsem tam dal černou. To vypadá na tom, jak kdyby kroužil jenom. No pač není vidět horizont. Tady udělej průlet kolem spíčáku a to bude lepší. No, tak to půjde. Ještě níž. Pak si přidáš plyn a si stoupá. Jo. Jen ho necujte. To je ono, no. Teď to je dobrý. To je Teď tam také kruž, takhle jsi tam měl kroužit tu jízdy. A do země. Pokud jsi na zemi vlastně, No, tak teď to bylo kolem spíčáku. to nemůžeš teď kroužit. Teď tam to je plyn. A na přistání si přitáhl. A teď to je... bylo hezky, proti tomu žlutému No, poli. to bylo Tam pěkně vidět. A to A zase. No se přistání. Noze. To vodou. A Ty ty vole. Ještě projela. Stop! Tady se nám představuje Stanislav Hoffman se svým modelem typu QB. Jeho stavba se podařila, dokonalá úprava, vidíte, že se vypracoval, staví velice pěkné modely, se kterými i úspěšně lítá. Ty to létá krásně. Pristatě a tu s vodou. Ale nic vidět teďka. No a to právě pěkně přijde. Já jsem mu říkal, že to letadlo líp lítá, když není řízený od něj. On neměl zapnutý vysílač, viděl jsi, jak pěkně přistálo? A on, kdyby to bylo zapnutý, to bys viděl, aby to zapnul. Dobrý. Pozor, hlavu dolů.
stromy, Viktore, a ty auta. Tak potom taky ještě nevím. Opa, zase nějakej. Z druhé strany nebude lopa. Karle, jsi v hlavě, vypadni ho tam pát. Tam je tvoje hlava. No, to dopadne hlavu. Yeah. Teď tady zapraskoval, víš? Teď to je pěkně, proti tomu kopci, že? Jo, bylo to pěkně vidět. No, uvidíme. Teď mu vypálil. To je pěkný. No výkrut nespraví, Viktore, výkrut. Můžeš to párika trochu? No, to je pěkný. Tam pokátuje. Ty baru, jak se jmenuje na tom křídle. To je akorát záběry. Párika zkuste níž, ať tě ví ta krajinka. Romy! To je ono. Pane Rybka, máte to tam? Ano, je to tam. Je to tam, pane Rybka? Je tam všechno. A já jsem myslel, že jsem vedle. Ty seš taky vůl, ty seš vůl, nevím proč letíš za ten strom. No já potřebuju letět, abych... Ty jsi tam měl místa, nevím kolik. To jsem ještě lístá, tak mě nemohl zařvat, že jsem za stromem. A zvuk? Já myslel, že poletíš tou škvírou a ne zase ne přes strom. Ale nic se mu nestalo. No to bude žůzná. Nebude. Výstrať na to, fakt. To stlumilo pěkně. To je to, že nemáme na letišti a kurva tam máme my uprostřed. Viktore. Křídlo je zlomené, odkud? A křídlo nebude zlomené, bude tam díra od toho stromu, no. Nebude. To stlumí, na stromu to je mladé, to je mladé. Já ti mám stěž. On tam má tolik místa a on musí na tu příslu. Rika, přibliž toho transfokátorem, jak to říká, to se mi líbí. No, to jsou efektní záběry. To není škodolibý, ale... Vem si to! Konec. Ten kluk je tam, ať si ho veme a udělá to. Nadával zbytečně, za to nikdo nemůže. No a to klame. Já jsem to sám, já jsem škrtl taky do textu. Však přistával, ale to prolito. To klame, protože je málo světla, no. Je málo světla, to klame. A teď podívej, co tam měl místa, on musel zrovna tam. Stop. No a proč jste tam lítal? No, jsou tam dobrý záběry aspoň. Ale má to dobrý. Je s tím něco? Neměl rychlost dookola. Pane Rybka, nechte si tam ten zvuk, jak teď budu nadávat. Mladý strom. Já jsem si myslel, že tu je jsou za ní. A je s tím něco?
No tak náběžky, no. No to teda není už pěkný letadlo, no ale zbytečně to bude pobouchat. Tady tam nebyly dvě břízy, proč tam jsou dvě džury? No to máš, jak to dáváš do auta. A tak se to furt hejme, ten vlastně. Tak to mám ještě dát dokupy a dolít to si to palivo, než to zbalíte. Nemám to, tam leží. Musím vysklepat to bláto, že? Výpadně za letu na mazář. Tam může dát zase něco jiného, ne? Na chvíli. Kam to kouká? Na těm kýzelníkám. Víš to, že jo? Jo, ale ne, na Babiš. Na Babiš? Na Babiš to bude. Jo, na Ohradí. No, na Ohradí. Lebo to kouká ten jihozápad. Dej to do brašny, Karle, do brašny mě to dej. Máš za to palivo, našel jsem ti to. Já jsem ho tam nechal, no. Ale hovno, to já vidím krásně ostře, ale nepoznáš to, že to je to? Protože jsi byl nízko. Takže to je ještě zna, já jsem si říkal, jsem před. Já jsem tam měl místo, jsem to mohl otočit krásně, že jo? To ještě buď rád, protože to mít ostromě nedáme si sedm. Předložíte za tak nízko jsem nebyl. No jsem byl skoro 3 čtvrtě nahoře. Málo sluníčka to je. To je právě ono, no. Že kde lítat, kde si to nerozbije a pak to takhle dopadne. Těm vašim kabelem. Tohle není letadlo na nějakou loučku malou, že to musí být prostě nachystané takovou. A ono to se dotáhne až tam ten strom. Paráda. Věro, pojď mě vypnout video. No dobře, tak počkej, zatím ne. No. No dobře. Pane Rybka, něco říkejte k tomu třeba. Šňůru mě vyrobem. Karle, kolik máš ještě fotek? Pane Alexej. Tam dajte ještě 2. Na občanku. No, třeba. No to jo, právě na přistání musíme dálku. To tak budu do toho rohu tam, jo. Pane Melesejk, To se ušeš. jaký máte kanál? Kolik ty tak metrů to hento, Karle? Kolik to je metrů? Tam metr. To k vám. To je ten To přesně změří podle mého objektivu. Jako to beru. Jsem dal širokou. Dlouhou. Ale ty, koliká tady máš kanál? 17 já mám. A nejsem ještě zapnutý. Ne? To jsem si ho musel spočítat, udělat. Jo, však jo. Tam je jiný malovaný profil na tom plánu. Tam nějaký nebyl plánek malý.
se akorát, ale nepoletí žádný. Leď! Tam to vypnou to. To je ten zbytek, ono to moc nesadí. Technicky ricín je lepší, jak ten z lékárny. No, mám možnost, potřebuji prachy, asi 22. Tak to vypni, Věro. A vysvítává sluníčko. To je perfektně vykonstruovaný ten model. To jsme pořád spekulovali, aspoň v neděle jsme to dělali. Prodajte plán, prodajte nám plán. Jo, Při to. neděle jenom kabinu jsme robili 2 měsíce. Teď se nám to podařilo urobit. Ty máš taky tady to stroj? Jo, ale na skříni ještě, nepotažený a Nemáš ho potáhnutý? je, není dorobený. Není dorobený, není času. Není času, tam taky se něco uvěří. Nějaký praní a zelení. Teď je na motoráky jak stvorené času. Slabý větříček, pod mrakem, teď je dobré vidět. Pane Rybka, měl jste zaostřený na maximum, jo? No, nekonečno. Jsou tam stromy. Stromy, Viktore, a děti jsou tam. Vždycky letaj víc ponad stromy, lebo ten... Maximálně 2 metry od stromu to bylo. Ne, 1,5 metru to bylo. Ale to sedí vůbec jako tam. Jsou tam stromy. Jo, prdlaj, Prdlaj, nad autama. Frizo, ponad auta, Viktore, bacha. A něco tady nahoře, ať něco můžu filmovat pořádnýho. Po. Vítá nad autama. A na zádech poletí. Viktore, polítaj víš trochu a tak. Aspoň tak 20 metrů. Tak, asi tak. Ne, tak to na zemi. Jak mu trmká, víš, jak to tak spustí. Tak to asi vítaj, no. To je ono. No.
A níž nad zemi lítat, je to lepší, protože také je vidět jenom mraky sami. Níž nad zemi. Tak, přidávej se. To je ono, to je ono. A nenaplňuj plyn. To bylo pěkný, no. Domy. Domy a děti jsou tam. Takhle s přiřeným plynem. To je ono. Koupej! Ježišmarja. Koup. A spadne mi do auta. Máš 1,2 metru od stromu. Ale nemá, to je daleko. Není. Víktore, není. Nedá. Leď ještě! Jo, to já to nechám do plouka, já nekoupím. Ještě leď, daleko. Dobré. Nebylo to pěkný, to jinak přistane je opravdu paráda. A co? Když mám místo zepředu, že jo, takhle jsem ho měl rozhoutaný a než ho srovnáš. No. Tak valím já. Stop. Nezapnutý ho. Tohle. Jsi moc blízko, to si přitáhneš A ty teleobjektivem. metry, ať máš za... To si přitáhneš teleobjektivem potom. Pojď dál, víš? Pojď sem. Takhle musíš telovat metry. Karle, teď to nemůžeš kamerovat, to není zapnutý, víš? Pojď sem. Pojď sem. Ještě furt dozadu, já ti něco ukážu. A ber to, Karle, Koukej se. ještě. A netráp to, Karle. Karle, a tam zmáčkni ten kroflík a tam nebudou vidět ty šaty. Dobrý. To musí být zaostřený teď. Nemusí to. Není, To není zaostřený. není to zaostřený. A jo, teď. Ne. Tak to teda ukazuje blbě. I když já jsem slepej, teda jak patrona. No. Až pojedeš transfoka... Moment. Chyba. Zavostřuje se. Moment. Teď se zavostřuje. Musíš mít transfokátor naplno a zavostřovat a pak teprve hejbat transfokátorem. To už máš špatný. 1,5 metru. Neblbni. To pak to je 1,5 metru. Je to rozmazaný. A tak ono teď svítí slunce. Ne, máš to špatně, Karlíku. Ale kdo to zapne tohle? Tak. A teď to tam musí být. Teď to musí být ostrý. Je to ostrý? To nemusíte zapínat ani Je? nic. No. A je to zapnutý nebo není? Není. Zapnout. Je to zapnutý? To je zapnutý. Tím už neostří teď. Na nás, ne! Dáme! Máte zapnutý. Musíš transfokátorem hodit. Když jde blíž, Já tak jsem to hodil jak svaháka. rozšířit obraz. Já mám hroznou sílu právě. To má vymakané od svaháka. Hlavu dolů.
tohle, ale taky jsem to nevylítám nádech přistání. Mě to nebaví dají 10 minut nebo 4 hodiny lítat, tak pomáš dělat. Nebaví startovat, přistávovat, On si nepořídí provaz, on si hrát v klubu. Tak kolíme, jo? Romy! Vole, vole, a byl za nima, vidíš to? Ten by šel do ní. To tak co lame, to nepozná. Ten by šel dolů na straně. To já vždycky dáme do prostředka a mám pana pohodu. Vůbec nemusím žádný víc. Tady jsem měl tu díru, naletěl jsem si říkal, to už jsem tady, to už vystoupej s tím na půl. Ale umej. No, stoupavý výkrut. Stoupavý výkrut, tak přitáhne jak křidívka. Netágáš, to je. Průlet a průlet a daj ho do stoupání jak křidívka. No a přitáhni. Daj do ty strany. Vrtáka nafirmuj tam. No jo, to bude malinký moc. Nebude. Nemusím do toho výšku. Zmenší vejšky, jo? Zmenší vejšky vrtáka. Tam to, proti větru. To se otočí. A teďka, vidět? Teď, Plyn. To je vrták. lopas Co to je? na zádech. Dobré. To máš ubrat plynu to. Plyn uber, pojď do zeme. To jsem ještě neviděl. Jsem za práci. No to nebyl vrták. To není vývrtka, to je výkrut. Co tady urobil? To byl vejkrut. Křídelka. To je ono. A vracej s křídelkami, pukni křídelka. Ty vole. Víš to? Protože jsi přitahoval, máš dát křídelka tam. No, to bude... Já jsem to Já věděl, jsem to vysadl. já jsem to věděl, tak to skončil, protože tě hovorí křídelka dát. Lebo jinak to nevybereš toto. No, křídelkama. Odlezek bude. Dneska to máme nějaký Je na gumu. moc pestřený. Já už s váma filmovat nejdu, se vám na to i prdnu. Nejho v tom. A takhle se to Kamaráde, nedá vidět, toto jeden chlapek dělal se šuhajem. Že on bude letět na zádech. Balíme. A pojď jen takému kopcu na zádech. Vypněte to. Ještě ne, ještě to. Jsme viděli, že je v tom. No tam stejně na tohle, na tu vzdálenost nebude nic. Všichni kričíme. No Karla trochu popojdě, jestli chce vidět A třeba. před tím kopcem vždycky Tak musel doufám, že tam o je. 100 metrů. Nemáš ho tam vidět, koukej. Natáčí. Na šuhají. Další ruka vybral a pak si přital, že přišel podát ten kopec do neba. Kurva, než záběru, ať toho tam je víc. A tě viděl, jak si flákne, Jo. za chvíli kostiček. Takže to bude úplně nažhaný. Karlek, Nech to furt na to nekonečno.
Všechno je tam vidět, každý pohyb. Lak dopraskaný našovají. Hej, to se tam dole nerazí. Už to Tak pomalu ta ruče na přibližuje. zádech do To takového... jde na tebe statka. Tam z ničeho opili. Hlubokou orbu. Nic se mu nestalo. Ale ještě to krásně vyšlo, že nejel rovně dolů a že popoutal. Nemáš ho tam, Karle. Jo, ještě 2 metry a vybral to. Ne, to chtělo krydělka, já jsem kričel krydělka. Ale Ne, máte rádi. to moc blízko, Karle. on to Mě ještě jste ani nepípli, že jsem za vrbou. To tam je za to jsme neviděli nic asi. Já bych jsem byl rád. Vrtulek znamená to. Nemáš ho tam. Aby nás nechytla No, půlnoc. že to tam letí do toho. Aby nás půlnoc nechytla. Přesně, přesně říkal. Je to tam. Jsem říkal, akorát podvoze